Čus, jsem Čudejk a dnes už vidím z vašeho Minecraftu Neskal, tady máme, jak si můžete se mnou všimnout, naší pizzerii. Dneska si prostě jednoduše zahrajeme mapu, ve které si otevřeme svůj vlastní pizzerku a budeme se snažit vydělávat těžce vydřený prachy, abychom si mohli tu naší pizzerii neustále mohli upgradeovat a pak měli prostě nějakou třeba obří restauraci. Jednoduše, jak to vypadá, tak na začátek bychom asi nejspíš měli mít prostě takový nějaký třeba karavan, ve kterým prostě budeme vydávat jenom prostě pizzerku, jenom takhle na stojáka, chápem se. Teda, ne pizzerku, picošku. No a potom, následně budeme teda asi, jako až vyděláme nějaký ty prachy, tak se to upgradene a budeme moci být třeba v restauraci a podobně. Já jsem to strašně zvědavý, viděl jsem nějaký videjka z toho a vypadá to velmi dobře, takže já doufám, že se vám bude videjko líbit a určitě budete chtít pokračování z tohoto videa, takže pokud jo, tak určitě to like, jak to znáte. Když to bude prostě 800 lajků, bude to parádička a lidi, nezapomeňte se dolů kouknout i na členství, protože tam máme úplně totálně z brusu nový emotikony ve členství, který vlastně můžete využívat i třeba při livestreamech, což je prostě super, nebo dole v komentářích, třeba lidi, co vy máte koupený členství, napište něco teďko do komentáře a prostě třeba použijte ten nový emotikon, budu za to moc rád. Takže se nezapomněli lidi kouknout dole na merch a jo, jdem se to vrhnout, tady tyhletou cestičkou se můžeme dokonce dostat i do nějakého tutoriálu, což já už jsem dvakrát se chtěl kouknout na ten tutoriál, ale bohužel ani jednou jsem ji nenačetl, tak já doufám, že ta mapa se načte správně, protože jestli ne, tak jsme to nicméně, tady musíme teda vlézt do tohohle startu a voilà, lidi, objevili jsme se teda asi nejspíš v tom karavanu, jak jsem o něm mluvil. A máme tady level 1, již tak to vypadá mega epicky. Wow, a tady máme tady prvního zákazníka. Dobře, máme na to 160 sekund, dobře, dobře, co bych chtěl? Dvakrát hranolky. Hranolky, jasně, takže brambory, ok, takže brambory dáme, počkej, musím jít nasekat. Nasekej se, dělej, ok, tak ještě jednou, tak nasekej se, tady už můžeme dát smažit, nice, ok, co chceš dál, počkej, trošku je to takým jako chaotický, jo, co si budem, chceš pizza with sauce and cheese, takže ona chce opravdu pizzu, takže vezmeme si pizzový těsto, tady máme teda hranolky, trošku, proč jsem sakra z toho dostal uhlí, jo, ono se to přepeklo, no tak to je fakt skvělý, počkej, rychle, dej tam ty hranolky, tak, teď si necháme rozvářit těsto na pizzu, já nevím, jak dlouho mám čekat na ty hranolky, kámo, jinak nevím, kde mám sebrat třeba. Jo, tady, hele. Rajče? Ha, šup, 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 rychle, hranolky. Už? Ne, ještě ne. Tomato sauce. Takže, tohleto, co tam ještě chceš? And cheese. OK, chci tam i sejra, takže sejra, tak. OK, a mám teda to má sem. Jasný, takže pizza se nám dělá. Co ty... Zase z toho mám u... Hej, já ty hranolky nikdy životě neudělám dneska. Ty hranolky lidi neuděláme. To bude hodně těžký. Hele, nasekej mi to dělej. Co ta pizza, jak nevím, jak dlouho se to má dělat. Hranolky na potřetí lidi, jo. Dělám na potřetí hranolky, tak jestli to dopadne blbě, tak fakt nevím. Možná... Oh, jasně, takže... OK, pizzu máme v pohodě. Pizzu ti dám. Kámo, jak dlouho mám... jak ty hranolky mám odtamtu dostat? Mě fakt lidi, toto není normální, jakože když ty hranolky, já si vím, počkej, hranolky tam dám, a když já si vezmu tady, jasně, fries packing, což je vlastně taková ta věc, jako, do který právě ty hranolky dáte, ještě mám na to 60 sekund, ty krásno, nestíhám. Tak, hele, hranolky, děkuji, tak, jedny hranolky, dobře, tak chceš teda ještě druhý, tak mi to nakrájej, mezi tím je teda necháme teda smažit, a chceš ještě něco k tomu? A chce pizza, veď, sos, cheese, pepperoni, sakra to nestíhám. Rozválej mi těsto, instantně, jedno, druhý, třetí, čtvrtý, chci tam všechny věci. Jo, a tady potřebuju teda tohleto, hranolky, tak, jsou tam. Tak, už máš to těsto, dobře, takže tam dáme tohleto, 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 tohleto. Mělo by to teda instantně stačit, pizzu tam rovnou instantně vlož. 26 sekund, já doufám, že ta pizza nebude trvat nějak extra dlouho, protože jestli jo, tak jsme úplně tady v řiti a nestíhám. Ale zatím teda to vypadá, že to jako vím. Co mám asi teda jako reálně dělat? Naučil jsem se to celkem rychle. Dělej to pizzo. Dělej. 10 sekund. Tak ale. Jo, dobrý. Pizza, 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 pizza. Tak, paní, stačí? Jo, dobrý. 9 nuggetů jsem dostal. Dobře, tak já doufám, že to stačí. Tak, pane, co si vydáte vy? Dvakrát sodovku. OK. Počkej, ale já nevím reálně, co je sodovka. Jak mám věc, co je sodovka? Je to sodovka? Jako, já doufám, že to je ta sodovka, ta co přesně. Jo, jo, soda cup. Tak jo, hele, takhle. Hele, jedna. Dej mi to. Druhá, OK, takže máme dvě sodovky. Dvakrát chceš hranolky, dobře, takže ty si zase musíme nakrájet. Dobré, úplně to je jednoduchý, takhle. Rovnou se je tam nech dělat. Škoda, že nemáme tyhle ty fritézy dvě, ty by se celkem hodily. Tak, a co ještě potom si tam měl? Pizza with sauce and cheese, takže hele, necháme si rozválet těsto. A chceš sauce and cheese, OK, hranolky vytáhnem, dobrý. Rovnou mi tam dej. Já jsem dement.
Lidi, já jsem kliknul na tlačítko zpět do menu. Já jsem fakt totální dement. Dokonce se mi tam makina za monitorem smějem. Fakt skvělý, viď? Tak si to dáme ještě jednou, no dobře no, a tak hele, berme to takhle. Jako tady toto tlačítko mě fakt jako tady reálně štve, takže já si to tlačítko dám do řitě. To tlačítko tam mít nebudu, protože já už to úplně vidím, že bych to instantně zmáčknul znova. Vím už, co mám dělat, takže necháme si rozválcovat těsto, necháme si udělat hranolky. Co po mně chceš? Sodovku, dobře, hranolky, tady si necháme hranolky udělat taky. Sodovku, hranolky, co po mně ještě chceš? Dvakrát hranolky dokonce chceš, ok, takže tohoto dvakrát, ok, hranolky už jedny mám, dobrý, ho to tam, tak hranolky, sodovku si snad chtěl jenom jednu, pokud se nemýlim. Jo, a pak chce, že pizzu se s tímhletím, takže to tam dáme, ještě něco jsem to chtěl. Peppers and pepperoni, takže to je ta snad tohleto, jo, red and green poppers and pepperoni, takže takhle. Šup, šup, dej mi pizzu, tu tam strč, dobrý, tohleto mi prosím, kámo ne, sakra je to z uhlí. Já bych fakt reálně prostě asi dobrý třeba v KFCčku nebo v Mekáči nebyl. Reálně prostě tohoto by reálně dobře nedopadlo. Vidíte to sami. Prostě nestíhám. Pizzu už máme, takže picošku mi dej, děkuji. A hranolky už máme taky. Takže pane, tady a tady. Myslím si, že asi mám být. Hele, jenom 6, jo. Počkej, I didn't order red soda. Jak já mám vidět, jakou sodovku jsi objednal? Já prostě reálně nevím, jak máte prostě třeba vědět jako rozdíl mezi tou sodovkou. Hele, tak třeba tohoto je bylo to, co chtějí. Soda dvakrát, jo. Co on tam měl? Soda jednou. No ale jak máš sakra vědět, že to je ta sodovka, kterou on přesně chce? A prostě to jednomu týpkovi dám instantně takhle tu oranžovou sodovku. A jestli ji nebude chtít, tak už fakt reálně nevím, co mám s ním jako dělat. Tak koukám, že tenhle ten chce dvě pici, takže moje uděláme. Dvě sodovky, doufám, že to je to, co teda chce, když to vypadá spíš teda jak oranžáda, ale dobře. Chceš tam ketchup, sejra, tohleto i tohleto, dobře. Takže instantně ti pizzu teda dávám do tohohle a jo. Jo, počkej, dvakrát tady. Vážně do celou dobu tam nahoře mám takhle jako ukázaný, co přesně mu mám udělat. Takže jasný, takže on nechce teda, ne, počkej, tomu to takhle klikat na to nebudu. On tam teda nechce teda oranžovou. Tím pádem, dáme mu tam teda ještě červenou sodovku, jo? Dáme mu tam dvě červené sodovky, aby neříkal. Aby se neřeklo. A rovno teda uděláme si ještě teda nějakou tu pizzu teda, což teda po mně teda chtěl. Takhle, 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 tak, no to tam naházej, pizzu mi dej, tu tam hoď, díky. A ještě teda uděláme jednu, tady tuhle tu sodovku, prosím tě, no, nalej se. A dáme mu ji tam teda taky, jo. Kámo, já už udělám, nemůžu dát, tě si až legraci, ne. Že prostě máš jenom sloty na dvě sodovky, ježišmarja. Zase se jenom méně peněz. No, tak pizzu už tam dám a sežer si to, no. Kolik jsem dostal? No, hele, ale docela dost jsem dostal, tak to je fajn. Ok, hele, jakou chceš sodovku? Chceš jednu červenou, takže jedna červená, tady jí máš. Pak chce teda dvakrát hranolky, takže ty mu teda rovnou instantně teda uděláme. A pak chce teda pizzu, jo. Takže hranolky, pizza a jo. Jasně, ketchup a hranolky, takže ketchup, to je moje hranolky, na hranolky, jo, hranolky na pizzu, to by fakt jako nebylo dobrý, teda co si budem. Takže hele, tohleto, jasně, hranolky, tak, tím tam dáme další, tohoto si vezmu, no a tohleto vypadá, že bych měl mít jako první objednávku, která bude evidentně jako normální, protože jestli se to dobře všechno podaří, tak to fakt tak vypadá, což to na to, pizza, kolik dostanu prachu? Mě je spokojená. Ale dostal jsem míň než od tamtoho týpka, tak co to sakra je, jo. To fakt reálně nechápu. Jako, jak se v tom máte pak vyznat. Ok, hranolky, tady si ještě vezmu tohleto. Pizzu chceš s čím? Sauce and cheese. Takže tohleto a tohleto, jasně. Pizzu mi dej, tohleto dáme sem. Hele, lidi, už se v tom trošičku začínám orientovat jednoduše, jo. Díky bohu za to, že to máme tady teda nahoře napsaný. Že se nemusím stále koukat do inventáře na to, co mi tam teda reálně chybí. Protože kdybych chtěl musel na to koukat, tak bych mi asi za chvilku. No, teďko už teda koukám, že pizzerie se zavřela, takže stačí teďko si vzít tu pizzu, dát mu ji sem a pane, běžte pryč, získal jsem kolik teda? Daily profit 24, tak asi nice, skip night a už mám další den, jo, kde já tady budu ty krásy pracovat? Možná potom teda mám jako jít asi do toho hubu, nebo já teda reálně jako nevím, jak dlouho teda jako budem takhle pracovat teda tu jednu shiftu, nebo šichtu, chápem se, nevím kolik všeho chceš, takže počkej, chceš teda tuhle tu sodovku, chceš tuhle tu sodovku, dobře. Jedny hranolky, no ty já ti tam instantně teda rád dám.
A dvě pici. Dobře. Dostaneš dvě pici. Ještě ty hranolky, prosím tě, díky, jo. O cože, no, já jsem to na to chtěl říct, že odejdu a hned instantně mi budeš chtít dát ty hranolky tam. Takhle, co tam to chceš? Takže sauce and cheese. OK, takže takhle. Děkuji. Dej to tam. A rovnou si můžeš připravit další těsto. Takže chceš sauce, cheese. Vem to tak. A všechny ty ostatní další serepetičky tam. Vypadá to na to, že opravdu těch věcí tady, co jako na tu pizzu budeme moc dávat, že jich je opravdu hodně, ale že se nám to bude postupně furt odemigat, protože tohle to vypadá jako super, no. You can carry. Jo, nemůžu, jak jakože nemůžu držet dvě pici? Proč ne, sakra? No, jako nemám dvě ruce. Ona jako ta pizza jako by asi mi spadla, jako dává to logiku, že jo. Na první pizzu máme hotovou, já už jsem si tady teďko předpřipravil nějaký sodovky. Tak, vezmu si to. Thank you, dobrý, super, tak, co chceš ty? Jednu sodovku, jakou sodovku chceš? Dobře, tuhletu, pak chceš, ano, hranolky, to už jsem si předpřipravil, a pak chceš pizzu. Takže pizzu uděláme jednoduše, chceš tam samozřejmě tohleto i tohleto, ano, jako vždycky, kdo by to takhle sakra nechtěl. A pepperoni a tejto, jo, takže jo, máme to tady hezky předpřipravený, hodím to teďko do pece a máme to. No. Já už si tady fakt jako lidi rádi jako předělávám věci, protože už jsem v tom jako vyznám reálně, teď dokonce máte čas. Vypadá to, že, nebo takhle, zajímalo by mě to, kdy vlastně děláte, protože to tady není ani jako nikde napsaný, ale předpokládám, že to bude někde třeba tady dole, ale nevím, počkej, pizza už hotová, děkuji, tady máš pizzu, holka, vezmi si ji a... Tak, hranolky mám taky hotový, tak super. Tak, ještě si uděláme sodovku. Ne, tu jsem nechtěl. OK, no, zvláštní chce červenou zase, že jo? Uděláme si pizzu, tu přesně, kterou teda chce ten týpek. Dej mi pizzu, dej ji tam. Dobře, takže rovnou si vezmeme tady ty dvě sodovky. A dáme teda tu, ne, červenou chceme. Červenou, jenom červenou. Šoupneme mu to tam a jenom už počkáme na picošku, což by mělo být, ano, mě minutky. Paráda, takže tady to máš, super, vyděláme docela dost, už mám 25, takže máme daleko víc než předtím, jakou chci. Zase červenou sodovku, hej, proč nechce nikdo tu oranžádu? Jako já se jim nedivím, já bych si jako oranžádu taky asi jako nedal, ale je to prostě divný. Tak, pizzu jsem tam strčil, rovnou si jdeme udělat hranolky, děkuji, dej mi tu sodovku. Tady máš sodovku, tak, hranolky sem, počkej, takhle, počkej, já už jedny hranolky mám. Možná ani nevím. Jsem asi objevil nejnutí, že nic v inventáři možná, nebo já nevím. To se to zdálo, nevím, demencem, tak super. Hranolky, pizzu a vypadni. Jednoduše. Vypadá to na to, že opravdu ta pizza za chvilku asi už bude, jo, že už zavřeme, jednoduše. Hele, ještě jednu červenou sodovku, tady to máš. Tak, a rovnou potřebuji teda hranolky, takže hranolky sem. Tohoto mi dej, šup, ještě tam čeká další ženská, to už ale bohužel asi nestihnu. Je dobrý, že tu pizzu, když tak můžete prostě opravovat. Počkej, já mám tam hranolky. Ne, už zase, bože. Ty hranolky jsou můj největší problém, lidi, to fakt jako prostě nestíhám. No, je dobrý, že tu pizzu, když tak můžete opravovat, protože já jsem to teďko tady třeba podělal. Jo, a já to můžu upgradeovat, upgrade station, nice, tak už jsem na to přišel, jak to můžu upgradeovat, nice. No a vlastně, já jsem tu pizzu podělal, nedal jsem mu tam ty dvě poslední věci a jak to říct, dal jsem tu pizzu zpátky a dal jsem mu to, takže jo, dá se to opravovat, to je super, tady máš pizzu, tady, a my jsme vyhráli, máme to hotový, máme 37 coinů a jo, už máme teda možnost pokračovat zase další den, ale vypadá to na to, že asi ten další den bude lidi i další video. Takže pokud byste chtěli pokračování tady z tohohle té pizzerie, tak nezapomeňte lidi hodit like a příště já si myslím, že si dáme ten upgrade. Je to za 60 coinů, nebo za 60, coinů. A to stačí už jenom kousek a máme to. Mám jich 37, takže by měla být parádička. Takže asi tak lidi, doufám, že si moji pizzerku užili dneska a uvidíme se příště. Zatím, čus.